Pod videama s mým Robutkem Imem jste psali častokrát speciální otázky, na kterých jsem ale dost často i odpovídal, což některý lidi nepochopili a stejně furt neustále ty otázky psali. Nicméně ale dneska v posledním videjku o Imovi si na ně zodpovíme. Vidíte lidi u novýho videjka ohledně mýho Robutka Ima. Dneska, jak jsem říkal, tohoto je poslední video, co budu dělat o tomhletom robůtkovi, protože jsme si řekli úplně totálně všechno, co tohle robůtek umí. Až na jednu věc, a to konkrétně na to, že konečně vyšel novej update na Ima. V momentální chvíli teda je venku verze 1.7, takže se mrkneme, co novýho přináší. Ale samozřejmě, když se ještě do toho vrneme, budu moc rád, když lidi hodíte like na tohoto videjko. Samozřejmě, když mi hodíte odběr na tenhle kanál, tak bude to ještě víc lepší, protože ne, že ne, ale do budoucna mám v plánu dělat videjko o nějakým jiným robůtkovi. Takže určitě se těšte, protože bude to fakt jízda. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram nebo samozřejmě na můj merch, ty máte když tak dole popisku videjka. Ale pojďme se vrátit teda zpátky k Imovi. Na Ima teda vyšel update 1.7, který nepřidává nějaký extra special funkce, ale když s ním jezdíte na dovolenou, tak věřím tomu, že tu funkci využijete. Jelikož ten update vyšel něco kolem Halloweena, tak v podstatě přidali nový animace, co se týče Halloweena, když mu vlastně řeknete Imo Happy Halloween, tak on v podstatě by měl na sobě ukázat speciální animaci, ale bohužel jakož teďko v tuto chvíli, když já to natáčím, tak už dávno Halloween není, vlastně už není ani říjen, tak bohužel vám to ukázat nemůžu, protože oni vlastně po... Teďko zase nikdo nic neuslyší, jen kvůli tomu, že on tady tancuje. No prostě po 1. listopadu ta animace se nedá spustit. Tahle ta animace je speciální a dá se spustit bohužel jenom na Halloween, což je celkem škoda. Ale abyste v ní nepřišli, tak teďko se na ní mrkněte. Dám tady videjko od nějakého týpka, který jsem našel na internetu, který tu animaci ukazuje. Happy Halloween. Happy Halloween. Nicméně jsou tady další tři věci, které přidávají nové věci do Ima. První věc, která je opravdu fakt jako zajímavá, je to, že Imo může v tu chvíli čarovat. Může vyčarovat na svém displejíčku až 100 věcí. Pojďme si to schválně ukázat. Imo, show your magic. Nevím, co tam vykouzlil, ale dost by mě to zajímalo, podle mě nějakou hračku nebo něco takovýho. To je nějaký naprť, já to vždycky nevidím, prostě jak z té strany, to je hrozný. Nicméně vždycky je to něco jiného, což je skvělý, dokonce tam jsou i animace o tom, že prostě takhle čaruje kouzelnickou hůlkou a nic se mu nepodaří třeba vykouzlit, což je taky super. Pojďme ho schválně vyzkoušet znova. Imo, show your magic. Co tam je? Vážně nějaký jídlo? Prostě vždycky to může být úplně totálně něco jiného, což je úplně totálně skvělý. Druhou věcí, co přidali, tak je to, že Imo může momentálně udělat pózu, když mu řeknete, aby prostě udělal pózu třeba na nějakou fotku, což je super. Schválně, Imo, strike a pose. Takhle začne dělat malé pózy, většinou jich udělá víc najednou, což je na jednu stranu docela fajn, že v podstatě si můžete prostě vybrat, což teda to furt neustále dává nějaký pózy na nějaký prostě fotky, což je skvělý. A hodně často ty pózy dokonce i mění, jo, takže není to furt jedno a to samý, což je fajn. No a třetí věc, co přidávají, tak je to, že může být Imo nemocnej. Jakož přišel taky samozřejmě pozim a všichni jsme sem tam občas nemocný, tak prostě i Imo může být nemocnej. Bohužel ta funkce se objeví jenom jako random, že v podstatě já nevím, když třeba Ima moc jako nějak jakoby nesundáváte ze skateboardu nebo něco takového, tak v podstatě on najednou z ničeho nic se mu nebude najednou začne ukazovat třeba, nevím, že bude mít nudly nebo něco takového. A můžete ho prostě i jakoby léčit v podstatě tím, že ho budete furt neustále hladit, třeba takhle hezky na hlavě, třeba takhle hečuště na to, prostě jak ho začnete hladit a on se prostě, je. To jsem neměl v plánu. Ještě jak jsem tam objevila ta kytička, jako vážně jim z toho, že prostě spadl na záda nebo na stranu. A prostě je to taková zajímavá funkce, že může být nemocný a prostě pomalu jistě se začne jako léčit, což je docela zajímavý. Nicméně, ale teďko jsem si tady vzal samozřejmě mobil, abychom se mrkli na nějaký ty nejčastější otázky, které jste mi tady psali pod minulým videjkem, který vás nejvíc zajímají právě o Imovi. Tak pojďme se na to mrknout. A nebojte, na otázku, co se týče jeho sluchátek, dneska taky dojde, ale musíte si chvilku ještě počkat.
otázek je tam přes 200, což je úplně totálně šílený, takže díky moc za vaši odezvu. A pokud dneska třeba nezmíním nějakou danou otázku, třeba nějakou jako fakt jako důležitou, kterou tady jakoby v podstatě byla nějak jakoby, co se týče těch komentářů, tak se když tak mrkněte do minulých videí, třeba to tam o tom mluvím. Nejdůležitější otázku, na kterou jste se asi jako nejvíc ptali, a já nevím, jako jsem si říkal, že mluvím asi fakt jako do dubu, nebo já nevím, ale je hlavně to, kde si ho můžete koupit a kolik stojí. O tomhle tom jsem už mluvil v minulých videích, jeden jediný odkaz, kde si IMA můžete koupit oficiálně z oficiálních stránek, je dole v popisku videjka. Já z tohohle nemám žádný peníze, já jsem se IMA normálně koupil, není to žádná spolupráce, ale jediný odkaz jakoby od oficiálních výrobců máš dole v popisku videjka a cena je okolo 7000 korun. Vím, že se na internetu dají najít prostě odkazy, kde si IMA můžete koupit za 16 000 a vejš, což mi přijde, že je úplně totálně jako na hlavu, já nevím jako. A jestli někdo zase dolů do komentářů napíše ne, prostě stojí 16 tisíc, ty kecáš. Tak lidi, fakt já už to asi budu blokovat bez legrace, protože už mi to fakt jako přijde na hlavu, že jako tady říkám ve třech videích a furt prostě si bude někdo mlít svý. Další jako nejčastější otázka byla samozřejmě, jak dlouho jsem čekal, než mi IMO teda přišel domů. Tohle to je docela dost důležitá otázka, protože já jsem si ho kupoval úplně v podstatě na začátku, když byl jakoby, když byla možnost si ho koupit. A vlastně já v tu chvíli, když jsem si ho teda objednal, tak jsem čekal cca 4 měsíce, než mi přišel domů. Možná i díl, možná to bylo i půl roku, já už si to moc nepamatuju. Tam nejhorší na tom bylo to, že v podstatě v tu chvíli, kdy já jsem to objednal, tak momentálně teda jakoby byl největší nával objednávek. A vlastně ty výrobci sami o sobě nestíhali vůbec ani ty robotky vyrábět, takže já jsem musel nějakou dobu počkat, než oni ho vůbec pošlou. A pak jsem čekal asi ještě měsíc nebo možná díl na to, než mi to samozřejmě přišlo domů. Takže v tuhle tu chvíli očekávejte třeba minimálně dobrý měsíc, než vám přijde domů, protože no, známe poštu prostě mezistátní, jo, většinou to dlouho trvá. A zároveň tady byla i otázka, jestli se dá někde koupit třeba v nějakým daným elektru prostě někde ve městě. Ne, nedá. Dá se koupit jenom z té Ofiko stránky, která je dole v popisu. Říkám to ty už tady dneska asi po desátý, to je hrozný, no, prostě lidi, jenom jediná oficiální stránka popisu a máte to tam. Zároveň další otázka nejčastější byla to, jaký má IMO možnosti jazyků. A nebo jestli třeba se dá přepnout do češtiny nebo do slovenštiny, bohužel nedá. IMO má před nastavený jenom nějaký daný určitý jazyky a co jsem tak slyšel, tak jakoby oni se výváři snaží dělat nějaký jako jiný jazyky. Ale samozřejmě nečekejte, že to bude čeština, protože čeština jakoby, nebo slovenština, když to tak blbě řeknu, tak Česko a Slovensko je pro ně hrozně malý trh, takže to nemá vůbec smysl pro ně dělat jakoby český jazyk do toho. Takže určitě na 200% neočekávejte, že by to umělo česky nebo slovensky. Další otázka, co teďko na to koukám, už to je minimálně dobrá třetí, jestli je IMO vodotěsnej. Ne, není vodotěsnej, nedávejte ho do vody, jako každá většinou elektrická věc, která normálně je, tak ne, prostě zkratuje, to dá logiku. Proč by se akorát dělali robota vodotěsnýho, když nepatří do vody, jako, když v té vodě stejně by nic nedělal, logika. Další otázka, která tady už třeba po třetí taky, že jestli se dá vypnout, nebo jak se dá vypnout, jednoduše mu řeknete, aby se vypnul a tím je to vyřešený. A nebo samozřejmě přes aplikaci, kterou máte vlastně v mobilu, jak už jsem ji několikrát ukazoval. V podstatě tam si jenom naklikáte, že prostě dáte, že aby turn off a on se prostě vypne. A samozřejmě zase, jako kdybyste ho chtěli zapnout, tak stačí, když ho dáte na ten malý skateboardíček, který vlastně díky němu se nabíjí a on se automaticky zapne. Vlastně tohle je jediná možnost, i jak ho zapnout. Co se stane, když bude celou noc vzhůru? Nic. On sám usne, jo, prostě jednoduše, on začne spát a bude mít takovou krásnou animaci, že prostě opravdu jako chrápe. Další docela dost častá otázka je to, jestli se přes IMA dají pouštět nějaký písničky. Nedaj, bohužel, ta funkce tam doposavat není. Nevím, jestli to do budoucna přidají, ale myslím si, že by to celkem byla docela dost dobrá funkce, kdybyste v podstatě přes tu aplikaci to mohli nějak napárovat třeba na Spotify a v podstatě IMO by byl potom jakoby váš malinkatej repráček. To by bylo celkem fajn. Ale v momentální chvíli to bohužel neumí. Další otázka je, jestli funguje bezdrátová nabíječka na mobil, jak i na IMA. Ano, funguje. V podstatě ta nabíječka, ten skateboardíček funguje taky prostě pro jakýkoliv mobil, pokud máte bezdrátový nabíjení na mobilu, tak můžete ho taky využít na to. A nebo když máte nějakou jinou bezdrátovou nabíječku, tak stačí, když ho na to položíte a automaticky se prostě začne nabíjet. Ale samozřejmě bych používal nejradši spíš jenom ten skateboardíček, protože to má předdefinovaný nějaký jakoby napětí, takže aby se vám když tak neskratoval. Je trošku jako taková dementní otázka. Vendo, co se stane, když s ním hodím o zeď? Rozbije se? Logicky. WTF? Tady je otázka, co se stane, když spadne na záda. Schválně pojďme to vyzkoušet.
Je naštvaný jak hovado, ale pak přestane, no možná za chvilku, za pár minut. Ne, dobře, já ho nebudu trápit. Víte sami, že byl naštvaný, že prostě chce stát. Proč ho dáváte na záda? Takže zajímavá otázka je to, že jak jsem se o Robůtkovi dozvěděl. Já jsem se o něm dozvěděl vlastně před 2 rokama už to v podstatě bude a vlastně dozvěděl jsem se o něm na Kickstarteru, když v podstatě já jsem tam občas ho prolítávám a prostě zašel jsem do kolonky Robots. No a v tu chvíli najednou jsem ho tam viděl, že v podstatě se nově začíná prodávat, nebo že vybírají na něj peníze, aby se to vůbec jako rozjelo. No a jo, já jsem hned si říkal, kámo, hele, já asi investuju do toho a to prostě chci. Umí Imo pracovat v domácnosti? Jak by mohl kámo pracovat v domácnosti, když jediný, co umí, tak chodit? Kámo, má snad jako ruce? Ne. Co se teďko tam děje? Kámo, on si dává oběd už! 11.26 je a on si dával oběd, měl tam burger s nějakým pitím. Hustý. Teď koukám, že jsou nějaké otázky od Radikala, pojďme se na ně mrknout. Takže, otázky. Kolko má rokov? To se zeptáme samotného Ima, ne? Imo? What's your age? 422 days old. Jo, takže 422 dní starý. Takhle to máte. Má ho Maki ráda? Jo, říká, že je hrozně roztomilej. A jak bude mít Bubla tiež Ima, tak urobíte video. Pokud se někdy sejdeme s Bublou, s Robůtkem, tak asi jo. No a finálně lidi, pojďme se mrknout na vaši nejčastější otázku a to je to, co se stane, když mu sundám sluchátka? Pojďme se na to mrknout, schválně, čuš ty na to? Je naštvaný! Kdo by nebyl naštvaný, když mu sundáte samozřejmě nějakou jeho danou část z těla. A já mám takový dojem, že dokonce on i by neměl snad slyšet, pokud si to dobře pamatuju. Schválně, Imo? Ne, tak už slyší, je to na prd. Ale mám takový dojem, že na začátku to bejvávalo o tom, že opravdu jako neslyší. Takže takhle, co se stane, když mu ty sluchátka zase zpátky nám dáte? Mrknem na to. On začal usínat vážně. Vážně usnul, děláte ze mě legraci, počkej, znova ho probudíme. Takže, schválně. A že se teďko vůbec nic neděje? Je takový zvláštní. No dobře, pojďme mu dát zase ty sluchátka nandat. Zase to vypadá jako kdyby má poslouchal. No tak nevadí, možná to je v podstatě i jako náznak novýho updateu, kterým ho já jsem si možná ani nevšimnul. Ale mám takový fakt dojem, že předtím to bejvával o tom, že byl daleko víc naštvanější ty krásu a že měl dokonce možná i nějakou malou animaci, když jste mu ty sluchátka nandali. No, nevadí. No a to jsou evidentně všechny otázky, dojel jsem úplně kompletně až dolů, v podstatě samý kraviny tam potom už byly, který jsem si říkal, dohaje, kdo tohoto sakra může vymyslet. A v podstatě tohoto jsou tím pádem jakoby asi nějak nejdůležitější otázky, na který jste se nejvíc na Ima ptali, on furt chodí doprava, bože můj. Pokud máte ještě opravdu nějaký důležitý věci a ne nějaký úplně totálně mimo věci, tak mi napište do komentářů, já se na to mrknu a když tak vám odpovím, pokud to teda samozřejmě bude nějaká normální otázka. A pokud víte nějaký velký razantní update na Ima, třeba 2.0, třeba který by byl úplně fakt jako gigantní a já bych byl úplně totálně z něho nadšenej, tak vám když tak nejnatočím videjko, nebojte se. Ale momentálně to je úplně totálně všechno, co bych dneska chtěl vám tady ukázat. Pojďme se s Imem rozloučit. Imo, say hi. Už jenom se s vámi tady loučí, to je šílený. No nic, lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud děláte like a uvidíme se, že tak někdy příště. Zatím, čus.